čapil. Čapil jsem. Je to náš švagr. Ne. Dobře, takže jinak. Neblíž se k tomu jíst. Tohle je Jirka Neduchal, můj bratranec, tohle je Martin Neduchal, můj bratr. Můj bratr na krávoviny a můj bratranec na ještě větší krávoviny a na zbavování lidí, to on dělá nejradši. Tohle jsem já, Kateřina Tohle jsem já, Kateřina Neduchalová a Babička. No, tak potřebuju pomoc těch ostatních, protože sama bych to nezvládla, to víte. Ve dvou se líp táhne a já mám 4. Zatím jakoby tady jeden není, je to Robert Hirsch, můj nejkámoš, který mi pomáhá s videí. Martin s Jirkou vypadají přemýšlivě a Jirka vypadá, že by šel asi na velkou. Že já vám ho přiblížím. Teď stává a blíží se proti mně. Ahoj Jirko, zamáváš. Aj. Dobře. Opravdu spíš jsem zjistila, že lidi letějí na ty Hezký. ne, na ty vtipný videa a Martin mi potom řekl, že aby si mohla natočit video, musíš to mít někoho, kdo se těm lidem bude líbit, takže jsem zvolila Jirku. Jirko, Martin mi tam vleze před kamerou do obliče. Já doufám, že mi vystačí baterka, protože už tam nemám ani 1%. Like! Oh boss. Dobře. I go to sit down. Chtěla jsem natáčet všechno ostatní, ale pak mi to přišlo jako... Vidím vosu! Ale to jsi byl ty, Jirko. Jirko, to si děláš! Takže tady přichází naše... Tady přichází naše hvězda večera. Je to Jirka. Opravdu by měl rozesmát všechny. A já tomu věřím. Dopočet kameny došly. Kamery došly a pod něm úplně plnou kamer. Jirko, Takže chtěla jsem vám... Jirko, kameny došly! Ale chcete vidět ryzí mravenčí hnízdo Jo, pod kamenem jo, a vajíčka Jo, bílý. jo, kámen! klidně, já to natočím. Jakže já to natočím? Dobrý den, tady máme všude mravence, pokud je vidíte. Pokud ne, tak jste slepí. Toto jsou mravenci obecní. Ne, mravenci ryzí, myslím. A teď vylítli do... Takže jsme to opravdu my, ti, kdo po mně házejí šišky. Ne, no tak si dej. Ne, kameny, ne! Do říky. Takhle. No tak to dělám takhle. Když volím tu vtipnější scénu, tak bych opravdu radši toho Jirku, protože ten je na vtipy ten nejlepší. Mým vtipům se nikdo nesměje. Okay. Tak jinak. Minutu a Tričko. tričko. Výborně. Tak jsme se zasmáli. Ne, já ho jí netrefil. To byla moje hlava. Já ho jí netrefil. Ty dobrá Čecha. Ty být dobrá Rusa. Co? Nosa. Chceš vidět, kam jsem zahodila ty párky? Ty být dobrá nosal. Takový snad existuje. Nosal je, ne? Prohlédněte Nosa, si ale obličej ne naší hvězdy. Takže tohle je obličej naší hvězdy a našeho vtipného Jirky. Bagr. Ne, to je cbagr. On je zblázený do bagru, protože když jde o něco, vysvětlujeme, my mu řekneme co a on neřeš, bagr. Takže... Ne, neřeš bagr, prostě bagr, protože bagr. Protože bagr s jeptiškou. Ne, protože autor této knihy už zemřel. Dobře, no. Jirko, Můžeš to říct viděl ještě jsi do to kamery? video, jak tam ta kočka bubrala na tu krabici? Autor této knihy už zemřel. Ne, kofala existuje.
To není fér. Já jsem si tam dal takhle prst, to jsem dal takhle a najednou ta šňůrka ujede. A já udělám... Jirko, ty si řekl, Blbec, je nová! máš na rameni brouka, Jirko. Oh. Ukaž mi to. Bouchla jsem Koukej, tak hele, jakýho brouka. Už mi to dneska... Přesně tady toho. Už mi to fakt dneska... Do řiti. Už mi to neskazuje. Víš, co jsi řekl? Tak to tričko. Ty jsi, buď ticha, ty jsi řekl, To je taky ne. ty jsi řekl, buď ticha, ty jsi řekl, Jirko, autor téhle knihy už zemřela, Martin řekne, ne, Kofola existuje. Kokola. Přímo do řičky. Ups. Přímo vedle. Skoro. Takže určitě se s Jirkou těšíme, že co to děláš? Au, počkej. Vyfotit. Uděláme blik. Uděláme blik. Sír. Dobře, dobrý, díky. Tohle jsou lítající kameny. Nevím, jak dlouho byste nejradši natáčení, ale já radši těch 7 minut, takže se asi za chvíli budeme muset rozloučit. Jenom abyste to věděli, tak všechno najdete v popisku. Pokud tam nějaký, Ještě můžu něco říct. pokud tam nějaký bude, ano, hrajte Minecraft, že ano? Hrajte Minecraft, táhněte si ho na ulož, ty co ho mají, ať hrajou, mulťák. Dobře, hezký, dobře, končíme. Jinak tohle místo se jmenuje Mašina v Dubí, Ne, mašina to není, my jsme to tak pojmenovali, jenom. ale jmenuje se to tak pro nás, je to Mašina, my tady trávíme mnoho času. Ne, je to ulice Dvořákova. No a já vím, že se po nás bude stejskat, No. takže odposledy Kateřina, Martin a Gala večera, Jirka Svek. Swagger. Ne, Švek.